Pane řediteli, opět po roce u hasičů. Dobrý den otevřených dveří. Dobrý den, opravdu nám to velice rychle utíká a dá se říci, že z toho dne otevřených dveřích už se stala vlastně taková tradice. Já sám se to zúčastňuji po 18. a ono se to dělalo i před tím 90. rokem, ale to bylo takové sporadické, chaotické a začátkem 90. let jsme se vlastně rozhodli, hasiči v celé republice, že budeme slavit svátek našeho patrona. On to není patron jenom tedy hasičů, on je to patron i komínků, pekařů a možná, že jsem ještě na někoho zapomněl. A dneska nám to tak nádherně vyšlo, že zrovna 4. přišel pátek a je ten svatý Florián. Takže máme ten den otevřených dveřích, víme z minulosti, že je to poměrně pro veřejnost hojně navštěvovaná záležitost, takže pevně věřím, že dneska, když máme takové nádherné počasí, takže tady uvítáme spoustu návštěvníků. A děláme to z toho důvodu, že jim chceme v klidu ukázat naše zázemí, odkud vlastně připravujeme a organizujeme výjezdy na mimořádné události. A když už jsem u těch výjezdů, tak jsem si vytahoval zrovna dneska statistiku, takže od začátku roku letošního již máme 305 událostí, z toho máme asi 109 požárů a zajímavé, že při těch požárech již máme uchráněné hodnoty za 71 milionů korun českých, což svědčí o tom, že skutečně ty hasiči jsou asi pro naši společnost potřební. Kromě vás je tady ukázka i policejních vozů a záchranná služba Středočeského kraje zde také ukazuje svou techniku. Opět v průběhu let a vlastně ke konci 90. let při vzniku integrovaného záchranného systému jsme začali velice úzce spolupracovat se složkami integrovaného záchranného systému, kterými jsou mimo hasičů Policie České republiky, záchranná služba. To jsou ty základní složky a jsem velice rád, že tady u nás na okrese ta spolupráce funguje, bych řekl, naprosto skvěle. A díky kolegům tady máme i ukázky techniky Policie České republiky, Středočeského kraje, územního odboru Příbram a ukázku techniky záchranné služby oblastního střediska v Příbrami. Pane řediteli, jaká je spolupráce s dobrovolnými hasiči? To jsem si chtěl nechat právě na závěr, protože pochopitelně ta nejužší s dobrovolnými hasiči. Tady v Příbrami máme dokonce dvě jednotky, které jsou v kategorii EPO3. Musím ty kluky jenom chválit skutečně a pochválit i jejich zřizovatele. To znamená město Příbram v čele s panem starostou, který se velice dobře stará o to, aby ty hasiči byli vybaveni tím vším potřebným. A jak už jsem tedy řekl, ta spolupráce, že je vynikající, tak to i dnes můžeme potvrdit, protože mimo těch složek, které jsem už jmenoval, jsou tady i dobrovolní hasiči ze sboru dobrovolných hasičů Příbram 1, kteří tady budou ukazovat též svoji techniku a budou se podílet na ukázkách pro naše nejmenší. My děkujeme za rozhovor. Naschledanou. Taky velice děkuji, ať se vám všechno daří a ať se setkáváme pokud možno pouze na takovýchto událostech.